Pomste se smrtelníci, tady je Erol a vítám vás u dalšího dílu Pomsty šíleného vydátora. Zatímco jste byli pryč, jestli se to tak dá říct, tak jsem tady vypaloval a drtil a všecko možný. Tady ten si schováme, s tou budeme dělat asi ten Enriched Alloy. A konečně jsem si stáhl Optifine, takže můžeme zoomovat a můžeme si vypnout déšť. A tady je v plném proudu naše toto mašina. Tady mám ještě náhradní kyblíky, tak si nabereme ještě. A můžeme si tady vlastně z half slabu a toho oleje vyrobit pražce. Tak. Mně chybí ta jedna pětka, aby se to dalo tak hezky rozdělit jedním tahem. Já už jsem si tady pár těch pražců vyrobil. Ale to nám stačit nebude. Nedal jsem tam to, jo, dobrý. No, jestli jsem tam to dřevo nevrátil, to by bylo trošku hloupé. Malinko, trošku víc, dobře. A další pražce. No. Kromě kyblíků můžete použít na ten olej i jak se to jmenuje, ty lahvičky skleněny. Ale ty mají takovou nevýhodu, že se vám spotřebovávají. Takže když vlastně kraftíte ten pražec, tak se vám spotřebuje toto. Ta lahvička. Ale můžete ji použít znovu. Což je docela blbý. 4, 4, 4, akorát. Akorát. Jenom mám takový pocit, že máme nějaký takový blbý počet. Máme 22, to není dělitelný 4. Máme tam ještě nějaký olej. No moc to tam není. Jak vidíte, hodil jsem tam celý stak uhlí a velmi pomalu se nám to přepaluje. A nevím, tyjo, jestli jsem to nechal běžet hodinu, možná díl ještě. A vidíte, že se to za tolik nevyrobilo. Máme tady 22 pražců. Takže to není nic jako tak nějak extra slavného. A jo, to nám akorát vyjde. Tak, jeden. A tady jaký byl druhej. Tak a teďka můžeme, když dáme takhle do čtverce, tak vyrobíme tady takový rošt. A když dáme tady ten rošt a kolem toho dáme koleje, tak se nám vyrobí koleje a máme 300 kolejí. A trvalo to neskutečně dlouho a museli jsme tady blbnout s kyblíkama a tak dále a tak dále. No, tady vidíte, že je to zase prázdný. Že já nevím teda, kolik kyblíků se vyrobí z jednoho staku uhlí, ale no, možná ještě, nevím, kolik tam toho bylo nevypáleného, ale tak možná 4 staky kolejí z jednoho staku uhlí. Možná. No. A teď se pustíme do druhé fáze. To budeme potřebovat hodně ironu, budeme potřebovat truhly. A hele, tady máme nějaký dřevo neposedný, to má být tady v bedně. A budeme potřebovat 4 vozíčky. Jo, nic se stakuju po třech. Wow. Tak budeme potřebovat 2 tyto vozíčky, 2 normální vozíčky. A ještě budeme potřebovat steel ingoty. A cobblestone. Tak, z cobblestone uděláme pekárny. Tak, 2 pekárny. Ze steelu potřebujeme udělat steel bloky. A na to potřebujeme 2, ale já udělám 3, protože se nám bude taky hodit. A teďka dáme steel bloky,
Takhle dáme furnace, takhle dáme minecarty a takhle dáme tento. A máme tunnel board, což je taková tunelovací mašinka. A aby nám mohla tunelovat, tak musíme vyrobit vrták nebo tunelovací hlavici. Tak. Super. A ještě nechám si tady 3 irony. Zbytek schovám. To se za chvilku dozvíte. Jo, 3 irony by tu zůstaly. A tak tu bor. Tak to jste viděli, jak jsem to vyráběl. Jo, a tady jsou 3 různé hlavice. Je železná, ocelová a diamantová. Samozřejmě diamantová vydrží nejdýl a ironová nejmíň. A ocelová je tak uprostřed. Ale samozřejmě na to potřebujete blok diamantů. My máme 2, že jo. A i kdybych jich měl 9, tak určitě bych je neplýtval na tady toto. To je vypnutý. Baterka je vybitá, tak tam přihodíme. Tady mám uhlí u sebe. Přihodíme uhlí. A teď musíme vyrazit na vele důležitou výpravu. Protože jsem zjistil, že mi chybí jedna zásadní surovina. A přemýšlím, kam se vydat, abychom ji našli. Zkusíme to tady tímhle směrem. A ta vele důležitá, úplně nejdůležitější surovina jsou kytičky. Hele, kráva. A kočička. A je tady jenom jedna kráva, nikde jsem tady... A, tady je druhá kráva. Super, tak si budeme muset vypěstovat... A tady je třetí kráva. A čtvrtá kráva, wow. A tam je další kráva. A další kráva. A další kráva, wow. Já jsem myslel, že tady je jenom jedna nějaká zabloudila. A ona je tu celý stádo, super. To si budeme muset ještě vypěstovat obilí a namnožit si je. Protože kůži budeme potřebovat. A tady fapu, jestli mejš. Pojď. O, a tady je velký slimejš. A vám vlastně sluníčko nevadí, co? Pojď. A slimejšové. Banda slimejšů. Fapity fap. A tak. Tak bychom si brzo mohli udělat třeba nějaký ten enchanting table, no, ale nemáme absolutně kůže na knížky. Ale taky si říkám, že se to sem moc nehodí, protože enchant, nějaká magie, to jako zajímá nějakou magie, když máme pokročilou super technologii, že jo. Ale jídlo bychom si mohli nějak obstarat, protože to zas tak moc nemáme. A tak, teďka už se musíme rozlížet po kytkách. Wow. Tam je věznice. A tam nechceme. To bychom se neměli moc přibližovat. Protože ještě by nás tam mohli vrátit a to my nechceme. To my nechceme. My chceme vyhodit do vzduchu. A když ji budeme vyhazovat do vzduchu, tak bychom tam nejspíš neměli být. Protože to by mohlo být docela nepříjemné. Tak se asi budeme muset vydat na druhou stranu. Už bych si měl udělat super obleček, ty. Ale na to potřebujeme zase další zásadní surovinu, a to je emerald, který snad vytěžíme při ražbě tunelu, protože tam jsou ty Extreme Hills, takže tam by nějaký ty emeraldy měly být. A to je vlastně jediný, co nám tak nějak schází. My bychom si teda jako ten obleček už mohli udělat teď, ale nemůžeme si ho bez to Tinker Table vylepšovat. Takže nevylepšený je vlastně úplně, ale úplně na nic. Já myslím, že vám to ani žádný armor nedává. Že je to prostě jen tak, jakože toto.
Na nic. A... Jo, já jsem si tam udělal značku a už nevím... Jo, tam byly myslím ty krávy, já jsem šel hledat krávy a tam jsem nějaký našel a ani jsem si nevšiml, že mám celý stádo za barákem. Ale nás teď zajímají červený kytky, nás nezajímají žádný krávy. Vidíte tady někde kytky? Kytí, kytí. Já jsem zjistil, že ani nemám toto. Že jsme nějak zatím extrémně nebojovali. Takže nemáme žádný kosti a nemohl jsem si je nabounmílovat. Takže musíme tady vyrážet. A tak, a kytičky. Na velkou výpravu. Tak. Tak. Kytičky. Si musíte říkat, že jsem asi hodně šílený vydátor, tyjo, když tady vyrážím do přírody, riskuju vlastní život, riskuju odhalení, když tady pobíhám ve dne a to všechno kvůli kytkám. Ne, to je ovce. Jo, ovce. A, ale brzy se dozvíte, proč jsme to všechno podnikali. A je to hodně, ale hodně zásadní. A mezi tím se můžeme mrknout, co můžeme udělat ze slime bolů vůbec. Já právě nevím, jestli se tady dá dělat... Jo, slime seal. Dá se... Aha. Takže já stejně budu potřebovat kůži. A k čemu je dobrý slime seal? Já vím, že na ty... na trubky, jako když budeme chtít čerpat vodu, tak budeme potřebovat těsnění z kůže, ale nevím, v čem je jako ten slime seal lepší než normální kožený těsnění. A vodu nejspíš čerpat budeme ve chvíli, kdy budeme potřebovat co? Můžeme si vyrobit tu vodíkovou elektrárnu, kde bude muset jakože čerpat vodu, samozřejmě. A tam to budeme elektrickýma těma výbojema silnýma rozdělovat vodu na vodík a kyslík a z vodíku budeme vyrábět elektřinu. Mám si vodíkový články, tak vůbec. A kyslík, nevím, co budeme dělat s kyslíkem. K čemu se dá využít kyslík? Já vím, že jde normálně balit do lahví. Asi můžeme udělat kyslíkové bomby, ale vůbec nevím, k čemu to jde využít. Kdybychom si udělali nějaký potapický oblek, dýchali pod vodou. A teď bychom si někde mohli nenápadně zasadit to obilí a namnožit ty krávy a tě můžeme trošku vyzabíjet. Tak, ale už jsme doma a teď přijde ta nejzásadnější věc. Přiděláme kytičky na barvu, dáme barvu, dáme železo a máme tada, páčidlo. Si připadám jak Gordon Freeman. Je. Wow. Aha. Tak páčidlem se dají otáčet stroje. To je mi novinka, tyjo, to jsem nevěděl. Tak teď už to vím. Síru asi nevypálíme, že? A můžeme si tady namlít stříbro mezi tím. A co ještě budeme potřebovat? Budeme potřebovat gravel. Gravel. A... sand. Vezmeme si aj ten písek, kdyby bylo nejhůř. A krumpáč bych si mohl udělat. Koukám, že jsem zničil krumpáč. A dřevo mám u sebe, jo. Tak uděláme si štýlový krumpáč. No, já mám dojem, že bronzový nástroje jsou hodně dobrý. Že dlouho vydržijou. Tak si
vyrobíme krumpáče bronzový. Teda vypadá strašně divně. Co si budem povídat? Tak. Ale wow, to je drsný. To vypadá spíš jako nějaká zbraň. Tak, a vezmeme si tady ten kouk, čili koks. A připomínám, že to opravdu nemá nic společného s těma drogama. Já bych řekl, že to bude spíš naopak, že těm drogám se začalo říkat podle toho koksu, sice nevím proč, ale koleje máme, štěrk máme, uhlí máme, hlavu máme, všecko máme. Vozejk máme, páčidlo máme, jo. Dobrý, a já jsem si tady předkopal takovou malou chodbičku, no malou, ty. Ona je celkem dlouhá a budu si tady muset udělat schody, ať se mi tady líbí běhá, hlavně nahoru. A tady je dlouhá, super, tyjo, skoro nekonečná chodba, která vede a zase jsme chytli otravu radiací. To není dobrý. Budeme si muset vyrobit ten ochranný oblek. Tak a teďka postavíme tady koleje a položíme tady tunnelbor. To je kráva, co? A připojíme tady vozejček. Uděláme šup. Držím shift a klikám pravým. Tím se nám to spojí. Můžete to dělat úplně i s normálníma minecartama. Můžete je spojovat do vláčků. A teď jsme si tady postavili tu tunnel bore a ta potřebuje 4 základní věci. První je ta hlavice nebo ten vrták, kterým razíte ten tunel. Další věc jsou koleje, který pokládá před sebe a po nich jede. Třetí věc je balast, což je... Tam nejde dát písek? Aha, tak tam jde dát jenom štěrk. No... Když narazí vlastně na nějakou díru v zemi, tak si tu díru zasype a pak si tam položí koleje a jede dál. A čtvrtou nejdůležitější částí je palivo. Takže přidáme palivo, začne se nám tady žhavit kotel a tady naše mašinka se začne pomalu, docela hodně pomalu, pohybovat kupředu. A jediný, co ji vlastně může zastavit, je voda nebo láva. Takže když náhodou narazíte na vodu nebo na lávu, tak si musíte dostat před ní a opravit to, aby... Koukám, že na vodu jsme narazili hned. Což je špatné, takže se musíme prokopat dopředu. A vy se aspoň budete moc podívat, jak to tam vypadá. Na což vám rožnu. Tady vidíte, že se to vidíte, jak se tam točí ten vrták a my to tady musíme něčím zablokovat, takže šup. Dostali jsme luk od kostlivce, ten je hodnej. A dávejte si na to pozor, protože já se najím, aby se mi doplnili životy a pak vám to klidně i ukážu. A budu doufat, že nebudu stát moc toto. A je to jakože nebezpečná věc. No dělej, už se hýbej. Už jsem ti to vyčistil. Ona je taková trošku zpomalená, když se zasekne. Tak ono chvilku než se zase rozjede. Ale všechno důležitý má, tak by to mělo být každou chvilku. Vidíte? A jsem se přiblížil moc. A dostal jsem kopačku. Počkej, zkusíme jí tady dát něco před ní. Jestli to pomůže. Jestli se rychleji zpamatuje. A co? Co bude? Teď jsme zasli. Teď jsme rožli. A co je? Jede nebo nejede? Seberu ti uhlí a znovu ti ho dám. Pomohlo to? Ne. Seberu ti hlavu a znovu ti ji dám. Pomůže to? Jo, dobrý. Už jede. Byla nějaká zaseklá. A tady vidíte, že jede a požírá všechno, co je před ní a dává to tady do připojené truhly. Když tam truhlu nepřipojíte, tak to normálně vyhazuje za sebe a musíte to sbírat ručně nebo to nechat despavnout, to záleží na vás. Ale vzhledem k tomu, že já to používám i jako nejenom jako razící nástroj, ale i automatizovaný způsob těžby,
tak já samozřejmě chci veškeré suroviny pozbírat, proto jsem si tam připojil vozíček. Vozíčku tam samozřejmě můžete připojit několik, když se vám naplní jeden, tak začne sbírat do dalšího. A můžete si tam připojit i normální vozíček a do toho si třeba sednout a jet společně s mašinkou do dály. A další užitečná věc, kterou tam můžete připojit, je World Anchor, neboli světová kotva, kdyby se to dalo přeložit doslovně, ale to je velice hloupý překlad. Nikdy nepřekládejte doslovně. A je to vlastně něco v jiných módech, ve Feed the Beast a podobně. Se to jmenuje, myslím, Chunkloader. Teď jsem tady slyšel někde. Jo, Creeper, tam. Jo, dobrý, tak ten je tam dostatečně zaseklej, ten nás ohrožovat nebude. A v jiných módech se to jmenuje Chunkloader, což je vlastně krabice, která vám načítá chunky. A tu můžete i hodit normálně. Ano, chor, můžete, takhle to vypadá. Personal Anchor. Jo, to je vlastně na singlu, v tom myslím není rozdíl, ale pokud se nepletu, tak World Anchor vám načítá chunky. A Personal Anchor vám načítá chunky jenom když jste připojení. Jo, takže v singlu to samozřejmě nemá význam, ale v tom na serveru to význam má, protože tam zase není dobrý, aby bylo načtených těch chunků moc. Takže aby to nalagoval server, takže můžete třeba nějakou farmu mít na World Anchor, která vám bude jako těžit pořád. A něco jiného náročnějšího, třeba nevím, nějakou quarry, můžete mít na ten personal anchor, která vám bude těžit vlastně jenom, když jste připojeni na serveru. Doufám, že to říkám správně a neříkám to špatně. A to můžete dát normálně do vozíčku a ten minecart, stejně jako jsem připojil ten minecart s tou bednou, tak připojit k vláčku a ono vám to pojede a budete mít načteny čanky a bude vám to těžit. A to je jako taková nevýhoda, protože já když půjdu teďka domů zpátky, tak nebudu mít tady dole načteny čanky a mašinka mi nepojede, což se nám moc nezamlouvá, že jo. Takže my tady asi budeme tak blbnout, budeme tady poskakovat, budeme těžit okolní suroviny a vlastně můžeme jít v tom tunelu a ve zdech a v podlaze a ve stropě sebrat to, co nám mašinka nesebrala. Protože, ač bych si velice rád ten World Anchor vyrobil, tak je to náročné na suroviny. A jednak, protože, jak jste viděli, potřebujeme dva emeraldy na výrobu a potřebujeme enderperlu. A navíc další enderperly se do toho musí ládovat, aby to načítalo ty chunky. To používá vlastně jako palivo. A to je dost blbý. Zvlášť jako takhle, pokud nemáte nějakou enderman farmu, třeba v endu, jo, pak je to úplně v pohodě, no, ale teďka jako takhle ze začátku hry je to dost těžký, když nemáme ještě power armor. Ve chvíli, kdy budeme mít power armor, tak si klidně troufnu na endermany, ale teďka ještě opravdu ne. Tak tady vidíte, co nám to všechno natěžilo. A ještě bych měl zmínit, že vlastně vidíte, našel uhlí a gravel si sám přidává do těch slotů, aby mu to nedošlo. Takže to je taková výhoda, že je víceméně samostatná, že to nemusíte pořád všechno doplňovat. Ale bude muset doplňovat koleje občas, ale já myslím, že jich máme ještě dost, měli jsme tam 3 staky. A já minule, pokud jste viděli, já jsem párkrát live streamoval z Volcu, takže tam jsem to používal vlastně jenom na těžbu, takže tam jsem vždycky šel za ní a sbíral jsem ty koleje a zase jsem je tam ládoval zpátky. Ale teďka, tentokrát to používám
jako že tam ty koleje chci si tady udělat ten vláček, který mi pojede až tam k tomu mostu. Sice nevím, jestli nám to vlastně vůbec k něčemu bude, ale můžeme si to udělat, že jo, tak když tady ty módy máme, tak je můžeme využít. A jestli nám to bude k ničemu, tak co, tak jsme si aspoň něco natrénovali, dozvěděli jsme se něco nového, že jo. To je nejdůležitější. I, hop. Tak, skočíme se zase podívat, jak nám to těží. A to už bude asi pro dnešek všechno, protože koukám, že už nahrávám 25 minut. Takže tady vytěžíme, položím torč, ať něco vidíte. A vidíte, uhlím tady zůstává, já mu tady přihodím ještě ty tři kousky. Gravel jsem tady taky nějaký měl, že jo, tak tomu taky přihodím. A to je pro dnešek všechno, takže třeste se smrtelníci, uvidíme se příště.